Ahoj, vítejte u speciálního streamu. Dneska se podíváme na hru The Last of Us Part 2, ale s naším hostem Lukášem Hostnedlem. Ahoj Lukáši. Ahoj. Jak už jste si mohli přečíst titulku a jak můžete vidět, tak Lukáš Hostnedl je nevidomej. Je to jeden z našich přispěvatelů. Pokud sledujete Vortex pravidelně, tak jste mohli od něj něco dokonce u nás i číst. A Lukáš vám ukáže, že je možný si užít titul jako The Last of Us Part 2, i když je od narození nevidomej a nevidíš vůbec, že jo? Mm-hmm, je to tak, ano. Lukáš je taky, respektive z vašeho pohledu, bude hostem našeho vidcastu, který vyjde v pondělí, kde jsme si s ním povídali o tom, jaký to vůbec je hrát videohry, když je člověk nevidí. A pochopitelně tím, že je to takový nestandardní tenhle ten stream, tak vám zase budu vděčný, pokud mi dáte vědět, že všechno je v pořádku, vidíte, slyšíte. Já vám popíšu jenom, jak to bude vypadat v praxi. Lukáš bude tu hru ovládat kompletně. Já mu za malý moment předám gamepad, ale ze všeho nejdřív, než se pustíme přímo do hry, tak nás, Lukáši, seznámíš s tím, co je vlastně zapotřebí udělat pro to, aby si mohl hrát. Říkám to správně? Jo, říkáš to správně. Dobrá. Jo, protože vlastně všichni v té hře máte stejně jako, nebo na každý kopii téhleté hry je prostě menu přístupnost v nastaveních a samozřejmě, kdo to nepotřebuje použít, tak jako to nebude zapínat, protože proč? A já právě, abych vůbec mohl začít tu hru jako hrát, nebo nějak ovládat a začít nastavovat tu přístupnost, kterou potřebuji, tak musíme v první řadě zapnout tu syntézu řeči. Ono, když bych to spouštěl poprvé, tak by mi to vybízelo i jako samo, ale tím, že tohle tady to hrajeme, že jo, na jako redakční konzoli, ano. A nebylo to prostě nastavení na poprvé, tak ty teďka potřeba nastavit teďka takhle dodatečně nebo nastavit zvlášť. Jakoby. Ale mimo že vlastně v tuhle tu chvíli já si tu syntézu řeči sám jakoby nezapnu, protože mě ta hra neinstruuje k tomu, ale jakmile si ji zapnu, tak začne číst všechno, všechny menu, po kterých položkách se pohybuju kurzorem a už to bude jakoby mi fungovat. Jo, ale to, co zmiňuješ, to je vlastně docela šikovný, protože, jak říkáš, kdyby jsme rozehrávali úplně novou hru, tak je to vlastně hned ta první volba nebo první možnost, kterou ti vývojáři dají, protože myslí správně na to, že nestačí tam jenom mít ty asistenční pomůcky, ale že je potřeba, aby si jich ten hráč dobral, čili vlastně je potřeba hned na začátku tohleto hráči naservírovat. Tak já tedy, než ti předám gamepad, tak už jsme teďka v nastavení, Lukáš má sluchátka, tak aby samozřejmě ten jeho vjem z toho titulu byl maximální možný, který dokáže Lukášovi na pomoci pohybovat se v tom světě a vlezu do toho nastavení syntézy řeči a zvukových signálů. Děkuji. A můžu zapnout tu syntézu řeči. Ano, přímo syntéza řeči, jasně. Tak zapnul jsem ji a už to krásně funguje, děkuji. A teď už v podstatě jsem, to je skoro dobrý. Teď tak. Už skoro můžu začít fungovat a ještě tady ono mi to krásně říká a asi to je i vidět, že zapíná doplňkové zvukové signály, které pomáhají v pohybu a průzkumu a tak dále. Takže tohle se všechno tady ty dílčí další věci v tomhle podmenu si ještě potřebuju taky zapomínat. Bojový zvukový signály taky potřebuju, jinak bych nemohl se plnohodnotně jako účastnit soubojů. Mohl jenom jako barbecue třeba. Tak, bojové vibrační signály taky. Hlasitosti, to je v pohodě. A slovníček zvukových signálů já už znám. Takže tady já jsem si ji vypnul, dobrý. Tak, teďka dáme třeba přizpůsobení boje, to je taky další důležitá. V první řadě povolit vůbec tu přístupnost boje, to je takový master switch, jakoby. A tohle, jo, tady je možnost si vybrat, že třeba přesně, že když třeba... A oni neřeší, jestli je hráč nevědomý, nebo jestli se mu jenom blbě pohybuje rukama. Prostě z jakéhokoliv důvodu se mu to může hodit, považovat to za usnadnění, že mu prostě, když ho jednou chytnu, nepřítele, tak mi se nevytrhne. Samozřejmě hardcore hráči jako pravověrní by mohli nadávat, že je to příliš velký usnadnění, ale já teda, i když jako na to nevidím, tak tohle taky nechci. Takže vlastně se to zapínat nebudu. Ale to je dobrý to, co jsi zdůraznil, že tyhle ty všechny volby nejsou nutně ušitý na míru špatně vidícím nebo nevidomým hráčům. To jsou asistence, které míří na nejrůznější handicapy, které mají pomoci kompenzovat. Že jo? A ty si z toho děláš jenom sám takový balíček, vybírám který je příjemný. Vybírám ty, který jednak potřebuju, anebo který je třeba, ano, využiju vlastně. Spojence nelze uchopit, taky ne. No. Pro účely tohohle streamu si to zjednoduším až víc, než jsem zvyklý, aby mě neobklíčovali ze všech, jako vědomě, protože já pak vlastně taky nevím. To je věc, kterou nemá Naughty Dog dořešenou úplně dobře. Nebo i Last of Us má určité nedostatky. A ten potřebuju. Bez toho bych si neškrt.
A tohle je funkce, kdy já, co nejde udělat poslepu, ano, vyhledávat vědomně kryt třeba při souboji. Jako, jo, tadyhle jsou stromy, tak já se za něj schovám, aby na mě tak dobře nedostřelili. To prostě buď nevěděli, jak vyřešit, nebo to nestihli, nebo z nějakého důvodu to tam není. Tak abych se mohl jako skrýt před nepřáteli, tak vymysleli, že když se člověk začne plazit, tak se pro ně stane neviditelným, pokud do něj zrovna teď nevrazím já sám, nebo on na mě nešlápne. Jasně. Nebo prostě nezačnu, že ho zamířím, tak se zase přizvednu a zase už jsem vidět, ale... A ne, dáme si to omezeně, tak. Chvění zbraně pak rozhazuje tu asistenci při míření. Ano. Docela zásadním způsobem. A ne, tak to máme přizpůsobení boje. A tadyhle ještě potřebuji navigace a pohyb. Jako nutná věc, bez toho bych se prostě nedostal v příběhu vůbec dál. Ano. Taky. Hlídač okraju, dobrá věc, protože vám začne hrát zvuky, že se chystám, nebo že když budu pokračovat teď ještě rovně, tak jako spadnu. A někde samozřejmě to je potřeba, že jo? Někde musí jako člověk seskočit dolů, ale někdy by se zabil, takže musí vědět, kdy se blíží k okraji, jestli to chce nebo nechce. A taky naprosto nutná věc, bez který bych nemohl sbírat, ten rozšířený režim naslouchání, bez který bych nemohl sbírat předměty ani vyhledávat nepřátele na přímý střetnutí. Dosah skenování co nejdelší, takže 30, doba skenování co nejkratší, protože já jsem na to už jako zvyklý, takže jenom v jednu vteřinu, ale je to od jedný do pěti. Jo. Jasně. Nekonečný dech nepotřebuju, připlavání, ale je tam ta možnost. Taky možnost přeskočení rebusu, taky vlastně jako nevědomej nepotřebuju, ale je to tam, že když někdo prostě z nějakého důvodu, a ty hádanky nejsou až tak těžký, logický hádanky tady vlastovat, ale jasně, když někdo neví jako jak dál, tak si to prostě může potom, když má tohle zapnutý, tak se mu v menu v těch možnostech při hře objeví přeskočit rebus a může to prostě vzdát, jako by, nebo tak. Ježiš, já vždycky, já se chci vracet doleva místo, do předchozího menu místo kolečkem. Způsobení boje, alternativa na dání nic. Přiblížení vizuální asistence já taky nepotřebuju. Tak to je všechno. No tak jo, dobře, tak se do toho pustíme. Ty máš možnost teďka vstoupit do libovolné kapitoly. Uh-huh. A to já jenom vysvětlím našim divákům, že jsme se i po konzultaci s tebou rozhodli, že nepustíme úplný úvod, protože ta hra pro tebe i pro naše diváky bude pestřejší v momentě, kdy ty sám si vybereš nějaký konkrétní bod, který je podle tebe zajímavý. To tak, začátek je pomalý, pozvolný, hluchý takovej. Neukázal by třeba dobře, já nevím, že o souboje, těch je tam snad jako jeden až po dvou hodinách, takže říkal jsem si, že bychom mohli dát tady ten druhý den v Seattlu za Ellie s tím, že už je to, že jo, je to třeba rok, nebo ne třeba, přesně rok a týden, co ta hra vyšla, tak už to snad každý, kdo chtěl, tak už to snad hrál a kdo ne, tak by nemělo být nějaký velký, dáme si to na průměrnou obtížnost, neměl by být velký problém, když mu to bude vyspojilováno. Nebo tak pokud jste to někdo nehráli a chcete hrát, tak bude dobrý, když s tím budete počítat. Já myslím, že to bude v pořádku jako z hlediska toho příběhu. A navíc mi teda jako musím říct, ti vyseknu hned na začátku poklonu, jestli teda nešetříš, nejen, že si nezapnu všechny asistence, ale nezvolil si ani nejjednodušší obtížnost. A slova chvály pro tebe mají i naši diváci v chatu. Třeba Vladimír Lukáš píše, že si prostě frajer a já věřím, že máte spoustu dalších třeba dotazů, ale dejme tomu aspoň pár minut, aby se Lukáš zase seznámil s tou hrou, připomněl si ji, rozpohyboval se a určitě bude i prostor na to, aby vy jste se zeptali na to, co vás Lukáše zajímá. Já věřím, že vás během toho hraní napadne spousta potenciálních otázek, jaký to vlastně pro Lukáše je a tak. Já hlavně děkuju takhle za tlumočení ty zpětné vazby. A klidně určitě já to hraju vlastně docela aktivně teďka, protože si dělám jakoby vlastně let's play poslepu u sebe na YouTube taky. Začínám s tím. Jo, takhle je vlastně ta krátká ještě. Jo, není krátká, aha, to ještě musím přeskočit, jo. Je, ono to začíná, no nevadí, tak na kytaru teďka hrát nebudu. No ano, já to sice hraju, ale tady jsem byl už dlouho. Takže vlastně já, abych vůbec se někam dostal v té hře, tak L3 vlastně ano. Je, mě to udělá i zvukovou nápovědu, vy slyšíte všichni taky, a zároveň mě to natočí tím směrem, kam mám jako jít. A teďka, když teda... tak jsem dosáhl toho bodu, kam mě nasměroval a udělal mi to taky zvukovou nápovědu další, že to musím teda provést znova, tady to
natočení a dojít k tomu bodu. Mm-hmm, že takhle vlastně tímhle způsobem takhle vlastně to udělali takhle, předpokládám proto, abych mohl i obcházet že překážky a že to prostě nikdy nejde člověk přímo vzdušnou čarou. No já až teďka si uvědomuji, kolik překážek tam vlastně je, protože ty se musíš vyhnout dveřím, procházíš skrz schodiště, což tady asi víš, ale na tom schodišti jsou nejrůznější překážky a vlastně s pomocí těch pomůcek tak to vypadá úplně přirozeně. Ten zvuk je trošku jiný, než byl předtím, že jsem nedosáhl jenom dílčího bodu na cestě, ale cíle té cesty, ke kterému směřuju, a plus tady ten zvuk je výzva k interakci trojúhelníkem. Já nevím, co to je, ale vím, že mám interagovat. Ano. Já jsem hru už dal na hlas, jenom abych reagoval na chat, trochu jsem to zesílil, dejte vědět po této informaci, jestli je to OK, ještě přidat nebo ubrat, jestli je to v pořádku, stačí 2-3 lidi a my se tomu přizpůsobíme. Díky, já jsem zapomněl, že když jsem se teda chytře vybral tuhle kapitolu, že vlastně nezačíná úplně ještě bezprostředně tou částí, o kterou mi jde, že to začíná ještě tady v tom divadle, takže proto tady přeskakuju ty cutscény a mluvám se taky, protože tohle mi mohlo dojít, když jsem to hrál nedávno, před měsícem. Ale aspoň jsme si vlastně v této jako klidné části ukázali ten úplný základ té navigace, že vlastně jako v jádru pohyb v nějakým klidným místem, kde není jako zrovna souboj. Mně stačí L3 a jít dopředu potom a ten trojúhelník na interakci. Jasně. A samozřejmě, že jo, na skok je tam taky se. Každá nějaká ta jakoby výzva v hadu k té interakci nebo ke skoku nebo ke skrčení má prostě svůj odpovídající zvuk, který já jsem se musel, no teďka vlastně nemůžu, když to načítám, musel učit a jsou vysvětlený já nás tady s tím asi nechci úplně jakoby zdržovat, ale až to načte se, tak jenom ukážu, že to tam jako je a jak to funguje, že je tam slovníček zvukových signálů, ten byl právě v té podnabídce přístupnosti v syntéze řeči, ale myslím, že je i přímo tady během hry v tom hlavním, jakoby v té první úrovni nabídek a tam je těch zvuků, ono jich je opravdu mraky, ono jich je desítka, desítky, ale každý si můžu... dlouhý načítání, no, to jsem vybral blbě. Já tě jenom do toho skočím, Lukáši, promiň, omlouvám se, jenom ještě trochu přidávám zvuk, tak aby jsme sladili to naše povídání zvuk videohry, tak dejte vědět, jestli je to tentokrát už tip-top podle vás. A mimochodem, Lukáši, taky by samozřejmě naše diváky v chatu zajímalo, jak se jmenuje tvůj kanál, jak ho můžou najít, protože samozřejmě si zaujal tím náznakem, tou myšlenkou, že tu hru budeš natáčíš. No, můj kanál se jmenuje Four Sense Gaming, jakoby hraní čtyřmi smysly, no, takže Sense a gaming a všechno je to dohromady. .cz je blog a normálně i že to je i blog, i kanál na YouTube. Tak. Slovníček zvukových signálů. Tak tadyhle je ten slovníček zvukových signálů, tak jenom pro demonstraci. Zvukový signál interakce. Takhle mi popisuje. Zvukový signál, který se přehraje, když je aktivní výzva k interakci. Tlačítko. Takže nejenom, že ho přehraje, ale i ho vysvětlí, co to dělá. Jo? A takhle jsou tam vlastně všechny tady ty. Tak jako když to jako projedu. Tak je jich opravdu jako neskutečný množství. Jo, to jsou vlastně už i zvuky ze hry, normální herní zvuky. Tohle třeba se ozývá, i když nemáte zapnutý žádný ty nápovědy nebo prvky přístupnosti. Že když se vás teďka všimli, tak tenhle zvuk asi zná důvěrně každý, kdo tu hru jako více hrál. Ale... No, tady už, dobrý, tady už budeme hrát konečně. Tak, ale takže takhle si můžete zvuky vlastně všechny naučit a je jich opravdu teda jako mraky. Tak a tohle to je ten rozšířený režim naslouchání. Využili skvělým způsobem funkci, kterou má normálně i ta hra. Ano. Ale já když zmáčknu v tomhle režimu kolečko, tak se mi takhle nejen, že ukážou, ale i jako vozvou pípnou všechny předměty v dosahu těch 30 metrů. Přičemž předměty jsou ale někdy i třeba jako dveře nebo nějaký dialogy s postavama. A já se k tomu můžu nechat... Zase, když vlastně L3, ale držím zároveň s tím režimem naslouchání, s tou R1. Pravidla dvojité VLF se musí dodržovat. První všechny pokyny... Mimochodem, Rendalik se ptá, a není to vůbec otázka od věci, jestli hlas, který slyšíte, patří Janě Mařasový. To jo, ne, hlas nepatří člověku. Hlas je opravdu syntéza.
Jmenuje se to Zuzana, je to od Nuance, který teďka nedávno koupil Microsoft, myslím. Mm-hmm. Ale já tak, ono je dost možný, že jako Jana Mařasová stála jako předlohou té syntézy, jako při tvorbě té syntézy. Jana Mařasová dubovala třeba i pohádky od Disneyho, je to třeba hlas Ariel. Uh-huh. A trefit se teďka na ty skla je dost těžký. Nevím, nakolik ti mám servírovat, Lukáši, i otázky, které se třeba netýkají přímo Last of Us, aby si zvládal to hrát. Třeba jako... Pavla by zajímalo, jaký hraješ hry obecně prostě a rád by nějaký vyzkoušel. Možná se neptá jenom na takové ty hry, které běžně považujem za ty, o nichž Vortex třeba informuje. Ono... Tak, her jako... Z mainstreamový videoherní produkce přístupných je jako fakt minimum. Ale tak jako bojovky, to je asi docela známý, nebo to už jste možná mohli někde i jako zaznamenat, že bojovky nevědomí s něčím, čím úspěchem hrajou. Takže samozřejmě jsem hrál Mortal Kombat a různý další věci, ale jakoby z videoher soudobých není žádná jiná, kromě Last of Us, která by měla už teď na přístupnost na takovýhle úrovni, že bych si mohl skutečně zahrát od začátku do konce prostě plnohodnotně bez něčí pomoci. A existují ale audiohry takzvaný. No a doporučil bys nějakou i hráčům, který určitě, vidí normálně, jo. Ale že je tak dobrá. Bych doporučil a nedávno... Někdy v březnu vyšel Blind Drive, což je jakoby indie audiohra, která i cílí jako na vlastně na všechny hráče, ať už vidí nebo nevidí, nebo co dělají. Právě nevyzbírali jsme to ještě tadyhle něco. A Blind Drive je vlastně taková velmi zjednodušená arkádová, jakože řídíte auto poslepu. Má to, je to teda velmi dobře příběhově zpracovaná hra, taková oni tomu říkají vývojáři černá komedie pro vaše uši. A tak se tady počtem a je to, protože teďka ten zvuk té interakce přehrálo i zároveň jako spolu s tím zašustění papíru. Myslí si, že jsme ovce. Vyceňte tesáky. Já to nebudu, že to otočíme. Přidej se k Washingtonské lidové frontě. Takže takhle si to můžu přečíst i ty věci, co se takhle tady najdou a dají sbírat. Ten Blind Drive je super v tom, že je na všechny možné platformy. Windows, macOS, iOS, Android. Velmi si myslím za rozumnou cenu, teď jestli se nepletu, tak ten počítačový stál snad 400, což jako je za... No, někomu to může připadat jako dost, protože je to hra na tak 2 hodiny příběhu. Ještě tady něco někde? Nevypadá. Ale... To proč mě to k tomu navedlo, když zatím nebyla žádná sebratelná věc? Jednu věc sebral, ty si rozbil automat a jednu věc si sebral. Možnost. Počkej, tak budeme to... Výroba. To z nějakého důvodu teďka neče... Jo, ono... Jo, tak teď nějak se trochu zasekla ta syntéza, což se mi obvykle nestává teda, ale... Mimochodem o tom Blind Driveu jsme taky informovali na Vortexu, myslím, že to byl ty Lukáši, kdo nás na něj upozornil, takže věnovali jsme mu taky novinku, opravdu zajímavý počin. Mimochodem, já ti musím říct, já jsem jako narazil od tebe, ale diváku teďka ochuzený samozřejmě o tu syntézu řeči a tu hlasovou nápovědu, vlastně vidím jenom tu vizuální nápovědu, ale kdyby nebyla součástí teďka toho gameplaye, tak... Jako neříkám, že by to vypadalo stoprocentně jako normální gameplay, to by asi jako bylo hloupý, jako ano. Ti snažit zalichotit tím, že ti budu tvrdit, že to je úplně normální gameplay, ale jako je to jako takový jako 90% gameplay, jo, rozhodně to je úplně v pohodě sledovat. A i kdybych nevěděl, že máš nějaký handicap, tak bych tu hru si takhle mohl užít, jo, třeba je to lepší gameplay, než kdybych prostě ten ovladač dal svým rodičům. Jo, jako, že ten tvůj pohyb tím prostředím je obdivuhodně přirozený s pomocí všech těch jako nápověd. Takže si vlastně myslím, že těžší, i v tvý společnosti sledovat to může být zajímavý. Uh-huh. Jo, to děkuju. Nový zápis v denku. Zobrazte si pravidla dvojitém. No tak. Pravidla dvojitém. Tlačítko dotykového panelu. On se tady teďka asi totiž nechce. Ztrácet čas tím, ten jako sběr těch předmětů, nebo ta navigace k ním, je opravdu jako šíleně pomalá. A ten sběr otravuje i člověka, který vidí, jako když mi dovolíš takovouhle jako poznámku, protože... To je pravda, já jsem to taky vlastně vždycky bojoval sám se sebou, protože vlastně chceš to vyzbírat, aby si byl připravený a zároveň jako
už by si šel rád dál, takže to je vlastně hodně podobný. Teda ne, tak tohle, ne. Vylez ven. Tak. Protože tohle by bylo fakt na dlouho. Tak. Ať tam bylo, co tam bylo. A blížíme se. Teďka, jasně, každou teď chvíli k souboji. Ty jsi totiž teďka uvězněný v místnosti a trochu se jí nedaří osvobodit ze dveří, které jsou tady fakt uzoučky, ale přesně teď, když se takhle natočíš, tak myslím, že to už půjde líp. Přesně, ty jsi jako běhal kolem stěny, jo, takže jo, to tam bylo jako těsnější ten průchod. Jo. To jsou právě docela... I diváci mi mimo dávají mi to... zapravdu s tím, že ten tvůj, to tvý hraní vlastně vypadá, kolik si hrá skoro bez omezení. Nebyl jistý, jestli to... Někdy si člověk není jistý, jestli tu výzvu, kterou vám to dává, že jako můžete vyskočit nebo něco udělat, tak jestli vlastně stoj, máte, zdraví, stop, ale vypadá to, že asi jo, protože je to teďka jo, co se může vlastně vykrafit? Zápal, zábleskový, zdravotní souprava, tlumič, moderne, zábleskový, modernizace boje, tak. Tlumič, invent, zdravotní, zápal, jo, zápal nálahev, lze vyrobit, recept, nyní máte, dva, zápal nálahev. Jan na Novotnýho by zajímalo, jestli bys dokázal po těch audio nápověd vlastně popsat, jak zhruba to prostředí vypadá, jo, to ale bohužel. Když se na tohleto téma dozbavíme v tom vidcastu, tak možná tě můžeš odpovědět jenom stručně, aby... Ano, to bohužel nejde, to je jeden z nedostatků, který to jako právě má, že u filmu třeba existuje audio popis, se tomu říká. Pro nevědomí vymyšlený, že druhá stopa zvuková, která kromě dialogů prostě popisuje, co v tom filmu se, co kdo dělá. Takže tady by to vypadalo tak, že Ellie teďka tahá jednu zbraň po druhý a přebíjí. Jo. Ale to tady právě není. Takže vlastně tohle, ano. Takže vlastně nemám představu o prostředí, jak vypadá, ale jakoby čistě pro hratelnost. Ano, teďka z těch, jasně, tak vím, co, jo, slyším teďka scénu. Mm-hmm. Takže dochází mi, že tady o mě zatím neví, ale mají psa, jako a pes něčeho si všimnul, tak zdrhám prostě. A ty se teda nešetříš, protože tato scéna jako dokáže potrápit i hráče, kteří jako normálně vidí, jo, to je prostě... Opravdu velmi zajímavý tě sledovat, jak si s touto situací poradíš. Hakana by zajímalo, jestli si hrál i první díl, ale nehrál, že jo? Protože ten nemá tyhle ty možnosti, ten nejde hrát, ty ano, ten tohle ještě neměl. Jo, vy jste nade mnou, co? Potvory někde nebo výškově, že se k vám nedostanu. A já si nemyslím, já myslím, že by měly být na stejný úrovni jako ty v té místnosti, když oni se samozřejmě někdo organicky pohybuje, tím, že to ovládáš, ty tak já úplně taky jako... Nemám teďka přesně přehled o těch tvých nepřátelích. Automatický revolver, zbraň, munice, do 5, náboj, zásobní vla, 0, freza. Zdravotní soustředčení. Proč, že tam je ještě jeden nepřítel napravo od tebe, který je ještě blíž než ty, na který jsi střílel, ale jinak si je zasáhl. Já takhle. Munice do revolveru, náboji v zásobníku a nula, v rezervě. Ale sakra. Tak to vypadá, že na první průchod, na první pokus to nedáme, tuto scénu. Ale možná jo, ještě, dobrý. Možná ještě jeden nepřítel tam bude živý, nebo minimálně v nějaký tým jako bezprostřední blízkosti. A už to, No, nápodobně. Rád bych ti... Ale to jsem, no nevadí, tak takhle to jde taky. Rád bych ti sdělil to samé. Co jsi nazval stejným způsobem, jakým se nazval ty mě. Kde jste, kdo ještě? Ještě napravo od tebe. Já právě nevím, do jaký míry ti to mám právě... radit, protože ne, nemusíš. No, to já jako... si právě no. Myslím, že to je vlastně způsobem jako kontraproduktivní, protože si s tím poradíš docela dobře, jenom jsem si říkal, aby divákům nepřišlo zvláštní, že koukám, že na tebe běží pes a nic ti neříkám, ale mně to přišlo zajímavý.
aby si sám mohl diváky přesvědčit o tom, že nepotřebuješ vlastně žádného průvodce, žádnou nápovědu. Proč na tebe nedohodím? Protože ono to ne málo kdy jako u... Jo, jasně. Tady jsou ti v cestě různý překážky, jak si jako snažil se hodit tu zápalnou lahev, takže možná to... Že to právě ne... To je ta chyba, proč, nebo ten důvod, proč mě jako mrzí, že chybí ty zvukové popisy. Protože člověk nemá představu o tom, jak jsou hodně daleko a co mu třeba případně stojí v cestě právě. A tady už mi to jako varuje, že teď, kdybych hodil molotov, tak zraním sám sebe. Takže to zkusíme ještě jinak. Diváci si tě samozřejmě chválí ten tvůj výkon. Děkuju, ale já zrovna teda jsem s ním hrubě nespokojen. Protože už jsem měl být... Ale ve streamu je to vždycky takový jako náročnější, nebo jen možná nervozita. Jsem měl být dávno za touhle scénou. No nevadí, tak já se vám zkusím ještě víc přiblížit. Teda samozřejmě... Najdu ráno. A teď mi to prostě zase... Oni se ale taky netrefují moc. A, dobře. Ležíte na zemi, zdraví, 7. Držíte se na zdravotní souprava, 2. Tak to bylo hodně těsný. Výroba, zdravotní souprava, chybějící... A ne, no, jsem si myslel. Sbírat se bude asi když tak potom, jestli vůbec, ale... Já bych se pokusil... Možná o stealth kill, ale uvidíme, jestli... Teď mi vyprchala ta úplná neviditelnost, protože ona je omezená časově na podle obtížnosti. To znamená, aby jako se zachovala ta určitá jako výzva pro toho hráče. Aha, jestli nějaký... Jasně, tady překážky. Aby se zachovala náročnost pro toho hráče, tak... Tam je volba, jestli ta neviditelnost při plazení je omezená nebo neomezená. Já jsem si ji nechal na omezenou, což znamená, že podle obtížnosti a při průměrný už to je docela krátkej úsek. Tak, dej si říct. Samozřejmě, že do streamu se mi to nejspíš nepovede. A vlastně člověk fakt vůbec netuší, a to je právě to jako, co mi na tom vadí, že to asi už, tohle už v tom streamu vypadá asi i jako blbě a blbě se na to kouká, ale protože... ani ne. A já ještě jednou zdůrazním, že důvod, proč ti neradím a nedávám ti žádný jako nápovědy typu je vpravo, zastav se, je ten, aby jsme předvedli, že ty nepotřebuješ radit. Prostě tady to je opravdu natolik dobře fakt udělaná, hele, že by to byly fakt všichni. Jo, vypadá to, že se ti to zadařilo. A jenom doplním na jeden z dotazů, že ano, tyhle ty všechny funkce jsou implementované přímo v oficiální verzi hry od jejího vydání. Pravděpodobně se ještě pak ladily, ale nepoužíváme teďka žádný speciální kompenzační pomůcky. Konec konců u konzolové verze by to asi bylo velmi obtížné, pokud vůbec možný, jakkoliv. Kromě toho, že jak PlayStation jenom teda 5, tak Xbox, ten už od Xboxu One, mají odečítač obrazovky, což je software, který prostě dokáže jako rozhraní ty samotné konzole přečíst. Já asi už musím tady, ono mi to totiž někde ukazuje věci, ale i přes zeď třeba, nebo respektive, které jsou jako daleko, takže já vlastně zase nepoznám, jestli, když to neskusím, jestli, jo, jakože teďka, kdybych tady nějakýma vratama, nebo nějakou tady tím místem prolez, tak jestli jsem si vlastně odříz cestu od věcí vyzbíratelných, které byly v té předchozí místnosti, v té stávající, anebo naopak jsem vlastně měl to udělat, abych se dostal k těm, kterými ten scan tady ukazuje a nabízí. Tohle miluju, protože mi to tvrdí, že jsem u cíle a ona se to... Skoro. A přesně jsou to drobný... Jo.
Tak. Jsou jiný tituly, který si takhle dohrál, ale neměli třeba ty pomůcky, ale pomohl ti právě někdo, kdo je hrál s tebou, co ti pomáhal tak, v té orientaci? Takhle se to dá, takovýhle pomocnej lokální jako co-op, řekněme, takhle jsme hráli teda dřív, třeba Metal Gear Solid nebo starší Resident Evil, poslední teda, ale původní trojku ještě, jo, s bráchou, protože to je opravdu 20 let jako zpátky, ale... A vy se teda nešetříte, Last of Us, Metal Gear Solid, jakože nic casual, samý hardcore věci. To je pravda, no, ale teď už jsem z toho... Jo, tady vlastně, když mi to teda... Tady nemusím jít podle... po věcech, po předmětech, jako že si skenuju položky, ale můžu jít po příběhu, po té samotné L3 bez toho rozšířeného režimu naslouchání, protože tím, že ta hra se zmiňovala, ano, o příběhu, o rebus, že tento rebus nemusí být přístupný všem hráčům, tam proběhla tak vím, že už je zkušenosti, jo, že ty věci, co mi to na tom skenu ukazuje, jsou stejně součástí toho rebusu. Jasně. Takže je jako rychlejší jít přímo po té navigaci tou L3 tady po tom příběhu, která mě k ním navede přímější cestou. Jinak diváci tě vlastně soustavně chválí, nechci tě o ten feedback ochudit, ale nechci to předčítat jednotlivě, ale obdivuju se tvýmu umění i tomu, že jak to vypadá. Teď ti řeknu jenom, že ti odfrčila ta popelnice, ano, kterou jsi tam přisunul, ale to si myslím, že stane jako kdekomu tady v této scéně. Uh-huh. Ale i tomu, jak to hraní vlastně vypadá příjemně i na pohled. Já jako když tě sleduju, tak tohle si uvědomuji, jak je jako vlastně svět nesmírně komplikovaný i pro tebe, i z hlediska těch asistencí. A kdyby si potřeboval pak ode mě nějakou nápovědu, tak samozřejmě si řekni. Sakra. Tohle je taková jako... Teď to bylo těsně, vím, že to tě asi jako příliš troška nepotěšilo, ale bylo to fakt jako kousíček. Ano. Máš to. Dobrá práce. Tak. Fakt jako respekt tomu, co děláš, jak to hraješ, respekt i vývojářům, protože jako samozřejmě tvojí zásluhu teď to můžeme sledovat, zásluhou vývojářů je, že ty jsi to mohl hrát a že můžeme sledovat, jak to hraješ, super, protože to je taky... neuvěřitelný. Protože jako do tohohle někdo musel věnovat prostě neskutečný. Hodiny, hodin, desítky hodin, možná stovky hodin jako měli práce. Měli nevědomýho konzultanta vyloženě, který s ním má skutečně spolupracoval. Ale nebudu mít asi dost součástek. Spolupracoval přímo na... Dostupné revolver, dostupné mode, pumpovací brokovnice, nemá opakovací puška, nemá vyrobitel, poloautomatický revolver, dostupné poloautomatická pistole, dostupné modernizace, zpětný kadence střelby, moderní stabilita, nedost zpětný ráz, kapacita, moderní zpětný ráz. No tak to je jasný tím pádem. Krásný mi to prostě přečte, který ty upgradey, jakoby mám na ně dost, na který nemám, jo, který už jsou upgradeovaný. Takže neuvěřitelná. Poloautomatická pistole nemá vyrobitel. Tak. Neuvěřitelný detaily a opravdu všechno, čeho dosáhli, že člověk to může právě takhle tímhle tím způsobem hrát jako fakt samostatně, bez pomoci. A i když teda tam chybí třeba ty audio popisy toho prostředí, té scény, v které se zrovna pohybuju, tak se to dá užít i tak. Ale to vlastně první takovýhle jako vážnější, výraznější pokus na tomhle tom poli, viď? U těch mainstreamových her, ano. A to jako na první pokus to dopadlo obdivuhodně, když si představím, že to s pomocí DualSense a další technologií můžou výváři posouvat někam dál, tak to fakt může být jako obrovská cesta k předu, no. Tak, to se můžeme prohlídnout kartičku, který se většinou sbírá pěkně blbě, takže mám radost, že zrovna ve streamu se mi povedlo nějakou najít. No, tady samozřejmě ano, nejdřív potkám lavici, nebo ten pong na upgrade zbraní a až potom další ještě díly, to je klasika. Marek Mikat jinak vysekl poklonu, ne, počkat, myslím, že to byl, jo, protože píše, že s tou popelnicí zápasil díl, takže a fakt to, jo. Ani já jsem tě nepochlepoval, jsem jako, se to sledoval, říkal jsem si, tohle i jako pro vidícího hráče vlastně děkuju, může ale být docela. Já vám můžu říct, že na první průchod totiž, všem můžu říct, že na první průchod
já jsem vůbec nevěděl, co po mně ta hra chce, co po mně chtějí ty nápovědy. Protože vlastně tam není teda jakoby nějaká informace o prostředí, pop... že? Co se bude dělat, nebo? Žádný popták. Hmm. Takže oni ty zvuky jako předávají jakoby to nezbytné množství informací, ale musí člověk pochopit vždycky v té situaci ten kontext, vlastně co se mi teďka snaží sdělit v téhle scéně a co se snažil sdělit naopak. Není dobrý nápad, to... ale... tak co s tebou uděláme? Zápalná lahev, 3. Já bych tě mohl zkusit obejít, ale... obávám se, jestli se to pamatuju dobře, cihla, že stejně to nepůjde, protože... Ano, multiku, Lukáš je nevědomý od narození a nevidí vůbec. Tak tady asi... potupně zahynu. To by zajímalo, jak se ti líbil ten příběh vlastně té hry, kterou teďka hrajeme, jestli jsi se jako fakt užil. Příběh velmi, ale tyhle ty infarktové situace se mi nelíbí. Ne, jako já se, jednička byla asi jednička, prostě to je nepřekonatelná, protože tu jsem sledoval aspoň z let's playů. A asi se mi, já vlastně nevím, jestli se mi líbila víc jednička nebo dvojka. Ale ne. Atakovací puška, zbraň, munice do... Lej, pře... Jenom zpětná vazba pro tebe, on tam byl hrozně nízko strop, zase nechtěl se napovídat během toho, takže se vlastně ta láhev rozbila o ten strop, proto to ho nezasáhlo přímo, toho Schindlera. No jasně. Ale jako poradil si s tím zase. A ještě to zasáhlo mě, mám, protože jsem odrazilo. Jo, v jednu chvíli pak, jak přesně si na tom dělal ve stresu, ale to, fakt to se stává úplně jako všem. Já si myslím taky, ale přesně, jo, to jsou takový... Není jak vlastně sdělit tomu hráči, nebo minimálně to prostě nestihli do toho. Filipa Kupra by zajímalo, jestli je hra zjednodušená, obtížnost, počet nepřátel, beze změny. To může být vlastně beze změny, my jsme to nastavili individuálně, takže... Ano, a dokonce je tady... Můžu se podívat, že výzvu mám fakt průměrnou, klasickou, ale kdybych chtěl... Průměrná, u všech, spojenci, průměr utajení, tady ty všechny dílčí pod kategorie té obtížnosti jsem nechal tak, jak jsou. A dá se. Někde se dá pak nastavovat jako vlastní obtížnost, ale to je asi ve chvíli, kdy... Ne, to vlastně už bylo ono, tohleto. Ano, že by se dala každá ta kategorie upravit zvlášť. Ano, ano. Jak určitě vám vřele doporučuju, tohle není jediný obsah s Lukášem či od Lukáše, který na Vortexu můžete vidět či číst. Pokud vás tohle vysílání baví, tak mrkněte na Lukášovy články, které na Vortexu vyšly. Jeden z nich věnoval právě hře Last of Us 2, konkrétně tomu, jak tu hru poprvé dohrál, jaký z toho měl dojem, jaký jsou tam ty pomůcky a jak fungujou, či do té doby jsme o tom psali jenom z našeho pohledu, když nás, pardon, o tom výváři informovali, ale neměli jsme to možnost prakticky ocenit. A jak jsem říkal, v pondělním vidcastu uvidíte rozhovor s Lukášem, kde se samozřejmě bavíme o tom hraní obecně, nejen o Last of Us. No, zase sběr věcí obligátní. Filip Kůbe se omlouvá, pokud je ten dotaz nevhodný, ale já si myslím, že vůbec není. Čeho upřímně zajímá, jestli v takovémhle režimu s těma pomůckama dostaneš achievement, respektive trofeje. Jo, určitě. Jo, není sběr trofejí jsou... na to nějak. Víš, že občas ty pomůcky jsou třeba nějakým konfliktu. Jo, takhle, jakože ne. Dá se třeba teďka vlastně platinová trofej od toho posledního většího updateu, no on vlastně vyšel už loni v létě, prostě teďka je performance update, ale než vyšel ten, tak poslední update, který byl předtím a který zavedl tu obtížnost grounded, tak je docela, nebo jak se to jmenuje česky, zničující asi, jo. Tak
Tak tam je vlastně potom obtížný dostat platinovou trofej, protože na tenhle tu grounded nebo tu zničující obtížnost je vypnutý ten rozšířený režim naslouchání, který potřebuju tady na ty skeny předmětů. Takže jako v podstatě na grounded to prostě nezahrajete od té doby, co zatím. A nebo jo, ale je to opravdu teda zničující, ale víc než by mělo být. Ale jinak... Jo, vlastně proč tam je třeba trofej za to, že já nevím, za to, že člověk udělá první upgrade zbraně nebo že se bere první kartičku, jo, tak vlastně proč by nemělo být, proč by mělo být vypnutý vlastně získávání achievementů jenom proto, že člověk používá tyhle ty asistence, jo, protože vlastně tím, že jsem si, že si jakoby ne, nesnižuju obtížnost, nebo ne, nemění se mi, naopak je to možná skoro těžší jako hrát jenom takhle podle toho zvuku a třeba to viděli jste, že některý ty moment, třeba ta scéna s těma, ten souboj předchozí, vlastně kde byly i ty psy součástí toho souboje, tak ten jako není jednoduchý a myslím si, že, nebo rozhodně mi trvá teda díl, než já jsem chtěl, nevím jestli než vám, když jste to hráli, ale, ale určitě díl, než já jsem chtěl. Tak, just in case, no, to ještě holčičko, nevíš, co tě čeká, ale já už to vím. Jak se ti orientuje, by zajímalo Flipa, Němečka, přímo v systému PlayStationu, zapínání, nakupování, jestli ti s tím někdo musí pomáhat, nebo jestli vlastně se můžeš pohybovat i PlayStation Storem. To je úplně v pohodě, to je dneska už skutečně na té 5C díky tomu integrovanému odečítači obrazovky úplně v pohodě. Stejně jako dneska není vůbec žádný problém ovládat systém, operační systém počítače a mobilu a čehokoliv, jakéhokoliv zařízení a i v tom, i v nich si instalovat aplikace, cokoliv stáhnout, přečíst jakýkoliv článek, kouknout na video a potažmo i vydat svoje video na YouTube nebo se pokoušet o vývoj audiohry. Takže na základě, vlastně na stejném principu funguje ten odečítač i na té konzoli potom. Takže to je na co člověk zvyklý z počítače nebo z mobilu, nebo prostě ze zařízení, který už znal dřív, tak stejně tak si může stahovat hry do konzole, nastavovat, kupovat z PS Store teda. Ale, teď mě uviděj, no. Ne. Ano, OK. ale vlastně... Co jsem to chtěl ještě k tomu říct, k tomuhle? No obecně asi... Že ta samotná konzole, jak se ovládá, už vlastně nepředstavuje žádný jako nezvyklý prvky proti tomu, jak je na co je člověk zvyklý z těch jiných zařízení a prezentuje to ten program, ten odečítač stejným způsobem, na který je člověk zvyklý, opravdu, jak říkám, a je to jako vlastně to samotný jako ujíčko té konzole je v pohodě. Pak jsou tady nějaký docela dobrý dotazy, třeba jako jak jsou řešený quick time eventy, jestli má každý tlačítko svůj specifický zvuk a tak. Zrovna v Last of Us většinou bývají, myslím, jenom na čtvereček quick time eventy, respektive na jako takhle na ten útok zblízka. Jo, někde ještě vlastně na skok. A je to tak vlastně, tady jsou... Většina tlačítek má opravdu specifický zvuk. Tadyhle je vlastně trojúhelní. Tadyhle je kolečko. Tlačítko se čtverečkem. Zvukový signál boje zblízka. Jo, a skok, no. A co mimochodem 3D audio, to zajímalo třeba, kdo to tam byl, Davida, jestli prostě sluchátka s lepším 3D audiem na PS5, tohle je nutný říct, že to je pořád PS4 hra, kterou my teda hrajeme na PS5, používáš teďka klasický pecky, který se teda v normálním případě u PS5 her taky nutně nevylučujou s tou podporou toho 3D audia, ale jak to vůbec je s tím zvukem a s tím 3D audiem? Zrovna Last of Us 2 je hra, která si dala obrovsky záležet na detailnosti toho 3D zvuku i bez toho, že by měli ten Tempest Engine PS5-kovou funkcionalitu, která jim to tu systém, jako nativní systémovou, která jim to velmi umožňuje. Ono je to spíš jakoby technicky, že vlastně usnadnili, když třeba na Windows jako prvně přibyl prostě DirectX nebo nějaká takováhle knihovna na zpracování zvuku
A trošku to komunikovali i marketingově, že to je jako novinka velká, zásadní. Což já jsem si taky myslel, dokud jsem pak se nesetkal s PS5 a s nějakou hrou, která to nativně umí. Novinka to určitě je v tom smyslu, že podpora plnohodnotného 3D audia na úrovni systému na konzoli, nebo na PlayStation konzoli. Tak možná jako, tedy jakoby usnadnění pro vývojáře spíš, dostupný, ale já teda musím říct, že tam, kde to jako, která hra to má, tak já vlastně, no třeba u té Last of Us tady na PS4 verze, zatím jenom PS4 verze jsem si to vypnul. Hrál jsem to s tím jeho, s tím klasickým mixem, tak jak ho ta hra měla. Protože já, když je to jenom jako 2D v uvozovkách, nebo jenom jako obyčejný stereo, tak já líp zamířím, líp se dotočím k tomu předmětu třeba i, než s tím 3D, který je sice velmi efektní a prostě Dolby Atmos, ale není to... Tady bude Quick Time Event. Aha, tak ne. Tak už rovnou souboj, aha. Jsem to říkal, že... Jo, 3D audio. Jasně. Že jsem se to vypnul, protože líp zamířím třeba opravdu ve výsledku, než že, tento 3D audio je takový atmosférický, efektivní, působivý, jo, podobně jako třeba ve filmech, ale není to realistický, bohužel. Není to tak detailní, aby se podle toho fakt nevědomý hráč mohl orientovat tak, jak je zvyklý ve životě. Jasně, až to dosáhne té úrovně, kdy... Což zatím ještě nedosáhlo, ale na žádný platformě, nejenom na konzoli, kde poznám naprosto přesně, protože já slyším v tom 3D audio, že to je nade mnou nebo pode mnou, ale jak daleko nade mnou? A vokolik jakoby stupňů třeba nade mnou? Jo. No? To zatím ještě... A co zatím myslíš, ocenil bys, kdyby se třeba i do Last of Us 2 dostala zpětně třeba podpora haptiky? Skrz PS5. Jo, určitě, určitě. To by bylo úplně... Lukem, já nevím, co pro mě. Vždycky mi to tady mířilo, tak nevím, jestli jako to tady ale zmizí. Tady jsou ty figuríny. Jo, ale ne, že to mi vždycky přehrávalo tu nápovědu. Teď to vypadá, že možná je jako zaznamenalo jako osoby. Při natahování tětivy proto stůjde zvláštní. Teď jsi jako extrémně blízko u jedný z nich, ale mám pocit, že tam nějak změnil ten stav, že možná teď ti to na ně bude pomáhat. Tohle se mi totiž nikdy ještě jako nestalo. A ten tutoriál bude otravovat dokud. Střelbou v pohybu no, snižujete sílu lupu. Při natahování dám zkusit dát nějakou nápovědu. Nehlásí se ti jako živý nepřátel? To je jedno, ale... Můžete občas svůj šíp získat. Nehlásí se jako hlavně při míření se ne... Neidentifikuju. Nereaguje na něj ta zvuková nápověda. A tím pádem to na to asi ani nemířilo, což mělo dělat. Protože, ne, nebylo no, to jakoby no, přesně na to. Ten ta asistence, no. Vlastně jo, klasický aim assist, ale ještě o něco rozšířený. Že se to? Stojíte, zde luk, zbraň, šípy, s, jedna, náboji v zásobníku a tři. Tak co šíš? Tohle se mi fakt nestalo, ale to nevadí, ale jako ono mi to nechá sbírat ostatní věci zatím a dělat jiný to, takže to zatím až tak nevadí. Tady jsou stejně ještě šípy. Dva z nich už jsem střílel i já. No tak nebudu sbírat jenom šípy tady furt dokola. Jako to. Tady mi to nic nechce. No tak já to dělám jinak. Teď už jen to pustí. Dobrý. Jít po příběhu. Takže jasně. Takže možná se bez toho i obejdu, to vypadá nakonec. Ano. A tenhle souboj se mi taky docela líbí. Co pak bys mi chtěl? Ty seš... Taky kréte. Potvory malý.
Zbožin! Zápalná lahev. Nula. Nemám co, nevadí. Zbraň poloautomatická pistole. Munice do pistole. Lze vyrobit. Revolver, poloautomatická pistole, luk, zluk, pumpovací brokovnice, zbraň. To je asi blbost, protože na to jsou, jedna, náboji na tom jsou asi dost daleko. Nula, aha, tak to je to blbost, ale i kvůli počtu munice, puška, tak. Zbraň, munice do pušky, 3, náboji v zásobníku a 4, v rezervě. Teď se zjišťuju svůj stav. 65. Drví 65, co se mi vůbec... Strážná mina. Zábleskový granát. 3. Opakovací puška. Zbraň. Munice. Vůbec nelíbí. Tak. Zásobník 4. V rezervě. Tady. A ještě... Ale jsem nebyl netrpělivý, po přebití jsem nezůstal, nepodržel chvilku v klidu, pušku. No, vidíš, to jde. Ale docházejí mi tušný dromo. A boje, což je docela... Zdravotní soupeř zápal, zábleskový zápal, zábleskový... Což je dost blbý. Zábleskový granát, záblesk, zdravotní souprava, 2. Ležíte na zemi, nacházíte se v trávě do... Jo, není. Aha, už tam nikoho nemám. Ano, tak... Ne, jako fakt teď se ti jako zadařilo, musím říct, protože to teda bylo obdivuhodný. Nedošli, na skenu jenom došel, ale někdo tady ještě... Někde tak je. Vzdálenější. Jo, já vím, co to je. Ježiš, to je blbej souboj tohle. Ale nedá se nic dělat. No, ale jo, to se mě samotného překvapilo, že... Já myslím, že i naši diváci by tu situaci mohli poznat, no. Protože tohle je jedno no, jako z náročnějších míst v rámci jako třeba té první třetiny hry, bych řekl. Je to dokonce část, kterou my jsme hráli v LA se Zdeňkem před vydáním. A nám to dávalo novinářům jako docela zabrat, co si tak vzpomínám, co jsme po očku sledovali, nám se to jako podařilo, naštěstí všechno v pohodě dohrá v rámci toho časového limitu, ale taky mi to utkvilo v paměti jako taková jako situace, kde je potřeba vážit každý krok. No je to určitě, to jako, proto jsem chtěl vlastně vybrat tohle místo, protože mně to přišlo, že vlastně z těch kapitol, které jsou za Elí, nabízí už od začátku, jako od začátku té kapitoly, poměrně pestrou jako kombinaci scén a různých situací. Náboje v zásobníku 2 v rezervě. I pro Gip to říká, že to je podle něj určitě jedno z nejtěžších míst, jinak je soustavně diváci chválí, nebo se tomu obdivují, ať už tvým umění, nebo spíš ano, spíš schopnostem vývojářů. Některé ty dotazy se opakují, proto se omlouvám, že netlumočím všechny. Jo, to je v pořádku, prostě stran toho, jako jestli nevidíš od dětství, případně to jsme tady řešili, jaký jiný hry mají třeba takovouhle podporu, jak to jsme říkali, že velice omezená ta nabídka, že v tomto smyslu zatím Last of Us 2 zůstává dosti unikátním titulem z těch mainstreamových. Zatím je to tak. A jinak jako pro tvoji informaci sleduje nás v průměru nějakých 400 lidí s nějakýma ty výkyvama bláho. Živě, takže myslím, že tak to samo o sobě dokládá, to že je pěkný, o ten obsah no. Určitě zájem a věřím, že to řadu diváků zaujme do té míry, že tě budou pak sledovat přímo na tvém kanálu. Proč nemám? Jo, já mám jenom jedno dlouhý pouzdro, jo, ano. Jo, děkuji, to jsem samozřejmě rád, že mám tady tu zpětnou vazbu a pokud to někoho z vás inspiruje k tomu, abyste se na ten kanál mrkli a nebudete se tam, neumřete tam při tom nudou, tak budu samozřejmě jedině rád. Jedno z uživatelů nebo diváků by taky zajímalo, jak bys hodnotil vlastně ten příběh, když se oprostíme od těch asistencí a tak, jak se ti to líbilo z hlediska scénáře. Ale to je hrozně takový těžký si hrát na objektivitu v tomhle, protože já jsem zaujatý. Prostě kdyby tahle hra byla o tom, že kluk jde poprvé první den do školy a pak se vrátí domů,
tak já budu nadšený, protože prostě je to první takováhle hra s... To jsi myslel správně. První hra s takovýmhle, která je zpřístupněná v takovýmhle rozsahu, kterou já se můžu zahrát, jo. Takže já vlastně... hráči, který nepotřebujou takovouhle úroveň přístupnosti poslepu, si můžete vybírat a v podstatě, jako to, že vychází desítky, neli někdy jako stovky her ročně, je luxus, který bych, ale teď to myslím fakt jako, nemyslím to ironicky, myslím to upřímně, který bych fakt chtěl zažít, jako, abych vycházelo tolik her ročně, z kterých já si můžu sám vybrat a zahrát si je. Ale dobře, tak když teda stranou tohle, tak ten příběh je. Já fakt pořád vlastně sám neumím... to je hezký. Pořád neumím... odpovědět na to, jestli se mi víc líbí. Jestli se mi víc líbí příběh jedničky nebo dvojky, ale rozhodně mě nějak jako neurazil, nebo ne. Ty bláho. No já vím, no, ale jako co mám... Zdravotní souprava. Jedna. Pumpovací prokovnice. Zbraň. Munice do prokovnice. Jedna. Náboji v zásobníku. Nula. V rezervě. Pumpovací prokovnice. Opakovací puška. Zbraň. Munice fakt pomůže, no. No. Dva. Náboji v zásobníku. Nula. Každopádně... Jak jsem říkal, nějak mi ten příběh jako mě nepohoršuje prostě a nevím, co některý lidi na internetu řeší. V podstatě já jsem si koupil za svoje peníze hru, abyste mi nedali můj příběh a moje postavy tak, jak jsem si je představoval. Jo, tak tohle já nemám. A co teď ale budu dělat? Tady taky nemám. Mám, aha. Ale jenom, no, to by mohlo dopadnout nakonec teda, když jsou čtyři náboje. Ležíte na zemi, nacházíte se v trávě do výše pasů. Zdraví 69. Drží zdravotní souprava. Nula. Nemáme. Revolver, zbraň, munice do revolveru. Nula. Náboji v zásobníku 9. V rezervě. Tohle bude ještě zajímavý, tohle bude ještě hodně. Jo, teď je to fakt drama. Ne, to jsem nechtěl. Může nepříteli odhalit vaši pozici. Tohle jsem chtěl. Ale. Z těch jsem zalehnul dost rychle, ale to už... Asi tak, tak nevadí. Hele, nenadávím, já tě taky nenadávám, já tě jenom... Já tě jenom vraždím. Ještě jo. Aha, já tak to se... Já to bude jedny z posledních, čeče, že jako fakt už to docela... To jsem si myslel, že už jsem jako se jich... No, yes. Kolik vás ještě je? Hele, moc bych za to nedal, že tohle bude poslední kus. Sakra, Tak to je pech. Už se ale ani nenapadlo. Mohl jsem se podívat, jestli jsem měl na vykraftění lékárničky, ale mám pocit, že neměl. Jako čas obvykle vymezený, ty videa se naplnil. Máme za sebou přesně hodinu, ale jako pokud bys si chtěl tu scénu ještě překonat, měl si třeba vymyšlený jako bod, nebo chtěl bys si dát ještě pokus, tak já tě neženu, klidně. Jo, tak to já bych jako ještě... docela tuhle scénu rád zkusil, to je super, že pokud si ti to nějak jako nepřekáží, tak... Presírka tu continue prostě. No,
Budu předstírat, že jsi inzertoval coin a já myslím, že i naše diváky by to mrzelo, kdybychom to přerušili v takhle dramatický moment. Aha, tak to jsem rád, no mě právě taky, protože to je prostě jako na, něco na mojí hrdost, tohle to nedat. Nedodělat. Co to tady po mně? Ježiš, neříkejme, že budu rozbíjet sklo nebo něco. To teďka dělat nebudu, že jo, samozřejmě. Ale právě to, že asi... Cože? A tak to je ale moje chyba, protože jsem samozřejmě si splet tlačítka, protože se soustředím na to, co umím. Ale možná se z toho ještě... No to není moc. Není moc alright, Ellie, protože nemáme. Jo, on mi to udělalo checkpoint. Totiž. Jo, nezačínáš na úplném začátku té scény, jsi přibližně jako v polovině nebo za půlkou týhle tý jako komplexní lokace. Checkpoint, no tak to jo. No. Ona by ráda. Čekáte to vůbec týhle? Jo, ono by to šlo v téhle lokaci, ale... Ale... No. Tak zamiř. To máš říct, že to prostředí je extrémně tak jako komplexní. To máš asi říkám, docela pravdu, no, že jsem... Spousta překážek, a kdyby si potřeboval trochu nápovědy, tak si řekni samozřejmě. Každý ušetřený náboj dobrý v téhle chvíli. Hele, dík. Dokonce jsme nějaký... Proč? Jo, teď je vzala. Tak. Opakovací puška, munice do pušky. Aha. Opakovací pušk, poloautomatická pistole, zbraň, munice do pistole, 3. Náboj v zásobníku a 0. Poloautomatická, revolver. A do revolveru naštěstí. Ježiš, já jsem škrábnul L2. Že tak ano, v životě jsem nehrál hru. Mě sice někdo slyšel, ale vypadá to, že snad neví, kde jsem. A, už ví. A za to já nevím, kde seš ty. Ale to mi to vadí. Flaška, 1. To by mohla být potenciálně dost nebezpečná situace, no, jenom ti takhle aspoň jako drobně napovím, že možná, když uděláš pár kroků dopředu, tak to budeš mít jako přehledí. Opakovací puška, munice do pušky. Opakovací pupol, revolver, zbraň, munice do revolveru, 5, náboji v zásobníku a 3, ležíte na zádech, nacházíte se v trávě do výše kopníku, no, zdraví, dělej, povídej. 24, držíte zbraň, revolver, výroba, zdravotní souprava, zápal, nástražná mina. To, ať už je to, co je to. Jo, to jsou aha. Jasně, ale to byla částečně moje chyba, protože měl jsem si uvědomit, že mi to nenechá mi to interagovat s tím, provést tu interakci, když jsem přikrčený, nebo když jsem plazím. Že tam nedošáhnu.
Taky diváky zajímalo, to se dost řešilo v souvislosti s Last of Us, že to nejsou úplně takový ty tupý AIčka, bezejmený, no bez fantazie. No, ano. Vlastně jestli to i na tobě takhle působí, že jako jo, zabíš určitě, psa, že zabíš určitě člověka, který tam pak naříká, nebo někdo po něm volá, nebo jako jestli to určitě, tak... myslím, že tohle se jim fakt povedlo, že to není prostě jenom marketingová jako nějaká fráze, nebo PR, ale že opravdu tohle i na mě, když mám teda jen tu zvukovou stránku, mm-hmm. No a já myslím, že jsme asi v pohodě, protože, nebo v pohodě teda nejsem, jako se zdravím, ale mimo ohrožení a spousty munice teďka jsem pozbíral, takže z nejhoršího venku. Tohle jo, tohle určitě působí i na mě, to je strašně moc to té hře dodá atmosféru, jako neskutečně, nebo tomu souboji, protože vlastně člověk už, já myslím, že i některý recenzenti, nevím kde, ale to zmiňovali, že spoustu her vlastně člověk už tak jako tupě prostě vlastně střílí řady generických nepřátel jednoho po druhém, prostě jo, dobrý, tak vyhrál jsem souboj, pojďte další, a tady najednou se nad tím člověk musí jako zamyslet, nebo ne teda musí, ale jako vnímá to znova, jasně, než zase otupí i v rámci Last of Us, tak slyšíš jako, nebo tě to při prvním tom donutí, si říká, jako, aha, tak oni se asi jako znali tyhle ty dva spolu, jo, on to byl jeho pes, jako, on ho měl jako rád, to je škoda, no. Takový cynismus toho postapokalyptického světa, ale stejně to jako zapůsobí. No nic, tak... Já nevím, jak to vidíš, asi bychom to mohli teda tím pádem ukončit, protože ono by se dalo hrát jako... Do nekonečna. Do nekonečna, ano. No, já myslím, že to byla dosti reprezentativní ukázka toho, co ty dokážeš, a především co dokázali výváři ze studia Naughty Dog, a jak to v kombinaci vytváří takovýhle jedinečný zážitek a pro tebe možnost si zahrát mainstreamový titul, který je ušitej na míru všem hráčům. A teďka by šlo fakt říct všem i z toho ohledu, že prostě ani pro tebe není už na překážku ten titul hrát prostě, nebo že ti výváři se snaží dát co nejvíc nějakých pomůcek a tak, což je super. Určitě přesně tak. A je to rok od vydání hry, já jsem z toho do dneška pořád nadšenej, že prostě aspoň, být zatím jenom jedna, ale že takováhle nějaká hra prostě tady je a existuje. Mimochodem jeden ještě z dotazů, který si vybavím v chatu, protože on jich proudilo docela dost, byl třeba, jestli vlastně víš, jak Ellie vypadá, jestli já nevím, jestli jsi měl možnost osahat třeba nějaký 3D sošku, model nebo... To nevím o tom, že by bylo nějaká 3D soška. No, myslím, víš, jak někdy si to ale... třeba vytisknou nebo něco podobného. Jo, to někdo určitě asi udělal, no, ale je pravda, že já jsem se potom jako vlastně nepídil. Ale vlastně děkuju tady za ten dotaz, protože mě až teď, když na ním přemýšlím, poprvé napadlo, že vlastně nevím, jako ano, že se všude tak jako třeba říká nebo čte. Vypadá to, že jako veřejné mínění se většinou shodne v tom, že jako je asi hezká teda jako. Ano. Ale vlastně nevím, no, a vlastně by mě to docela jako zajímalo, takže si to jako zjistím, anebo nebudem teďka tady diváky s tím, ale můžeš mi to říct buď mimo stream, anebo si to někde zjistím. No? Děkuju za dotaz. Já nevím, za přivedení na tuhle myšlenku. By mi můj slovník vlastně stačil na to, abych to jako správně popsal. Uh-huh. No ale hele, každopádně, Lukáš, ještě jednou moc krát díky, že jsi k nám zavítal. Bylo to fakt super. Já myslím, že se to i našim divákům líbilo. Doufám, že se to bude líbit i divákům, kteří třeba nás nesledovali živě, ale se záznamu. Určitě budeme moc vděční, když nám dáte zpětnou vazbu. Určitě i Lukáše to bude zajímat, jestli to pro vás bylo přínosný, určitě zajímavý, v čem. A tak, jak už jsme tady párkrát řekli, tak i já vám vřele doporučuji, aby pokud vás to skutečně zaujalo a chcete víc, tak abyste sledovali Lukášův kanál, případně abyste mrkli na jeho články, který psal pro nás na Vortex, nejen o Last of Us, a můžete se těšit na pondělní rozhovor, který se objeví ve Vidcastu, kde jsme probírali samozřejmě práci studia Naughty Dog, ale věnovali jsme se i dalším titulům, respektive hraní z pohledu nevědomého člověka obecně. Je něco, co k tomu chceš dodat, Lukáši? Asi jenom, že děkuju za takhle hojnou účast, podle toho, tak jak Jirka říkal, že vlastně na téma, který, že jo, nemuselo by vás zajímat, jako lidi, nebo obecně lidi zajímat, že jako hra, jak se hraje ta hra poslepu, ale vypadá, že naopak zajímalo, takže děkuju taky za že jste se koukali a za trpělivost se mnou a tobě za pozvání. No, já děkuju, že si to pozvání přijal, to je to nejmenší, a vlastně mě napadlo, že tam byl ještě jeden ohlas v průběhu toho chatu a že bychom na to tak jako v budoucnu mohli navázat. Já se omlouvám, já si nepamatuju, kdo ten dotaz pokládal, ale jenom pamatuju si, že byl opatrně sformulovaný v tom smyslu, že se ten dotazující bál,
jestli třeba ten dotaz není necitlivý. Já nevím, jestli to víš, ale my jsme tady zavedli vlastně tak jako čirou náhodou takovou tradici, že o Vánocích se Zdeňkem hrajeme ty hry poslepů. Ano, že? Ano, taky vlastně zaregistroval jsem to. A celý se nám to pak přelilo do té olympiády. Mimochodem, já už teďka už v červnu mám totiž naplánovaný jako skvělý věci, co Zdeňkovi provedu v rámci toho dalšího vánočního streamu. Že mi vlastně jako mrzí, že to je strašně daleko. Ale k tomu dotazu. Ten divák se ptal, jestli vlastně by si to třeba nechtěl pak jako vyzkoušet s náma, když se z toho vzala taková tradice, že my tady hrajeme poslepů, že by konečně do toho vstoupil někdo, ale já se tam stala konkrétně, jako kdo by ten zpropadený sjezd dojel? Sjezd dojel, já si myslím, že bych to nedal, protože to je o tom, že taky nebudu o nic lepší než kluci, nebo když se navigujete navzájem vy dva, jo, protože prostě tam každý má nějakou rychlost reakcí a tu informaci dostanu stejně ve stejném obsahu a stejně pozdě nebo brzo jako vy, ale určitě bych jako pro to pobavení, proč ne, mě by to samotného taky jako zajímalo a bavilo, ale jenom jako já to hrozně rychle. Tohle byl vlastně donedávna způsob, pokud člověk nechtěl hrát třeba Mortal Kombat, nebo ale zkoušel hrát příběhovou nějakou, nebo adventuru, nebo RPGčko a musel k tomu mít takhle někoho k sobě. Jediný způsob, jak vlastně se pokoušet hrát videohry, jo, že tě ten člověk právě navigoval. Jako. Takže pro pobavení proč ne, ale vlastně je super, že takhle vznikla Last of Us a dvojka a doufám, že budou vznikat další, protože my jako víc nevědomých hráčů, nechci mluvit za všechny, ale v tomhle můžu, už jsme toho byli přesycený, jakoby, jo, že vlastně hrát hry jenom takhle s něčí pomocí, s něčí nápovědou, navigací. Takže vlastně normálně hrát hry bych takhle už jako nechtěl, protože jsem se toho užil dost a dost, jako za minulý leta, ale takhle jako v rámci zábavného streamu, kde se baví všichni i diváci, i jako streamující, tak proč ne, samozřejmě. No tak jo, se jo. Možná třeba na něčem domluvíme, jako ve snaze zase ten stream posunout někam dál. Já jsem navíc rád, že snad i naši diváci vidí, že pro nás třeba právě to hraní poslepu není jenom nějaký výstřelek, nějaká legrace, ale že nás z druhé strany velmi zajímá, když někdo hraje videohry a má jakýkoliv handicap, a proto jsme se tady věnovali i jiným hlediskům hraní z pohledu lidí, třeba který mají nějaký fyzický handicap a nemůžou držet klasický ovladač v ruce, anebo mají třeba i sluchový handicap. A navzdory tomu, že se to nezdá, tak i to může být pro hráče velký problém v multiplayeru, komunikace a tak dále. To by bylo na dlouhý povídání. Tak ještě jednou moc krát díky, Lukáši, za pozvání. Vám děkuji teda za přijetí našeho pozvání. Vám děkuji, že jste se dívali a brzy u nějakého dalšího streamu. Samozřejmě u článku na webu. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.